Ahoj, ahoj, kamarádi. Já jsem Martin. Mám blondětý vlasy a jsem úchyl. Rád jezdím na koloběžce a mám rád Terezu Hodanovou. Sním o tom, že jednou bude moje. Moje koloběžka stála dohromady asi tak 53 543. A teď, moji přátelé, vám ukážu, jak umím jezdit na koloběžce. Toto je moje koloběžka. Musím mít helmu. Radši bych ji neměl, ale máma mi říkala, že taková opice jako já by si hned rozbila držku. Jdu dát nějaký tobeko, čumte. Sakra, já jsem ghokot. To byl frontflip a ne žádný beko. Já totiž beko neumím. No to je jedno, myslím, že většina z vás dospěla k názoru, že jsem docela profesionál, je čas jít domů, ukážeme si něco dalšího, moji kamarádi. Tak jsem doma, dnes jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak nám to klape s triblicen. Jdu jí zavolat mým Samsungem Galaxy S2. Ty svině, zvedni to. Ahoj, zlato. Hele, mohla bys zajet ke mně, lásko moje? Čus. Nechtěla bych k tobě zajet. Nic k tobě necítím. Záleží mi na tobě asi tak hodně jako na kyselý okurce z cheeseburgeru. Cože? To myslíš vážně, lásko? Nemyslím, miláčku, byl to jen prank, za 10 minut jsem tam, lásko moje. Uf, to jsem si oddechl. Miluji tě, lásko, tak za 10 minut tady, lásko. Ahoj, Terko, pojď ke stolu, něco jsem si pro tebe připravil. Koukej, udělal jsem nám pizzu. To je ta mražená z Lidlu za 18 korun, ne? Ne, není, vole, udělal jsem ji sám. Ty mastný prase, vole, si to sežrala celý sama, a co mám teď žrát já? Hele, víš co? Ach, hloubědi. Ach, miluju tě, lásko.